A vítejte zpět, vážení přátelé a diváci, kolegové, pokračujeme v naší hře civilizace. Jdeme na to. Jo. Taky zdravím. Budeme tady pokračovat v objevech. Tak konečně vidíte Rusko. Já ho nevidím ještě. Možná jsem za to docela rád. Je to, sice je zrovna tma, ale ta tundra je docela pěkná. Jestli u tebe viděli moře, neviděli? No, na konci jo. A nebo teplé krajiny, tak u mě teď vidí pravou tundru. Tak jako je fakt, že já bych preferoval tundru před tím pralesem, co je pod Kyotem. Ale kdybych byl já, preferuju prales pod Kyotem. Rozumím. Uslal delegaci. Adame, nečeká se na mě. Ne, já vím, ale Kleopatra se otravuje. Jo, tak. A ty chceš, abych tě zachránil, jo? Jo. Pomoc. Ne. A co po tobě chce? Já nevím, protože se čeká, až se zpracují tahy, ale už tady vidím další delegaci vodní. Jo, tak. Co chce? Počkej. Forian Talafus, OK. Já zase vidím, že se čeká... No, teď se čeká na mě, já jsem blbej. Jo, takže Kleopatra. Zas mi posílá papy. A tak to je dobrý. Já vím, že jsem sexy Japonec, ale stejně. Ona chce, abys jí psal básničky. No právě. Já se v tom necítím dobře. Bych tím svým průzkumníkem mohl dorazit tyhle ty dva průzkumníky, kteří jsou oba dost nalomení, bych měl zkušenosti z toho, ale oni zatím zdrhnou. No, to bys asi měl. Tak máš to vyřízený? Jo, mám to vyřízený. Super. Tak jdem na to. Jako, je to hezký, že mi posílá pravidelně prachy, to víš, že se tomu nebráním, ale jako... Ach jo. Co to tady je? To je sníh. Teď zatím nic moc dělat nemůžu. Chtělo by to nějakýho dalšího dělníčka. Jo, to je ani jednoho. To já už jednoho tady dobře použil na tyhle ty různý pastviny, protože tady toho mám dost. Ještě tyhle lištičky. Přemýšlím, kam budu... Co? Já to taky nemám málo, ale ještě jsem se nerozoupal k tomu postavit dělňase. Asi si ho koupím za peníze. Já přemýšlím, kam budu expandovat. Bych si mohl tady... obsadit celou tu tundru, ale zase tady hoře, kde je trošku teplejc, tak je dost obilý, ale je to blízko ke Kongu. To je mít rád. To nebudeš tak daleko, to asi tuším, kde seš. No. Já udělám to další měst, asi fakt na Bečvě. Já předpokládám, že budeš někde na severovýchodě. Ode mě. Já si myslím, že jo. To byla dobrá myšlenka. Já si myslím, že jo. No, aspoň, že si rozumíme. Jo, tak pode mnou je sníh. Spousta sněhu. To je překvapivý, když seš někde na jihu. Jo. Tak, co dám dělat dál? Kolik vůbec stojí? Mohl bych si koupit práče. Tak já dám dělat toho. Dám dělat osadníčka. Tady si válečníčkama trošku načnu průzkumníka barbarského a koupím si práče. Jo, já bych mohl teoreticky udělat i tady přístav, teď na to zakoukám. Nebo taky nebylo úplně zlý. To kašlu na to. Vůbec nebylo zlý, sakra. A bylo jo, by to taky... Jo, vesnička. Sebou, sorry. Je, objevil jsem Perikla, tak toho si poslechnu. Schválně. Jestli se zapne sám, nebo ne. Musíš si na něj kliknout. Vpravo. Jo, vidím ho. Já myslím si, že někdy se to zapne samo. No, v mulťáči by se to nemělo zapínat samo. Mně se to právě zaplo. Je, ten je nějaký starý, takhle nevypadal.
Až budu velký, tak chci být fašista. No, koukám, že nechali v pětce, že u řeků hraje Seikilův ten epitaf. Ne. Akorát škoda, že mě nevoslovil, na to jsem se těšil. Akorát mi asi sebere tady tu vesničku. A jako Rus bych se měl řekem kamarádit. Ne, no, sebral mi vesničku. Ne, vesničku, zabil bych ho. Jo, sebral mi vesničku, nebudu se s ním kamarádit. Ano, takhle začíná diplomacie. V podstatě teďka je to podobný, jo. Rusové berou Američanům vesničku v podobě Sýrie a už je to špatný. No, no. Uí. Vesničku jo. V podobě Sýrie, hele, co je to tady? Aha, objevil jsem Valetu. To je Valetu? To tam je? No, je, jako městský stát. Chceš říct, že to je Valeta? Je to Valeta, je tu napsaný Valeta. Dobře, to je neprůstřelný argument. Ano. Ach jo. To se ani nemůžu zlobit teď. Ne, nemůžeš. Jako to víš, že z toho nemám radost, že máš asi pravdu, ale stejně. Bude to na videu. Ach jo. Já jsem ještě neviděl, tak jsem takový překvapený. Jo, tak kdy těch městských států může být spoustu. No to asi jo, ale ach jo. Nemám rád, když máš pravdu. Ježiš, já nemám rád, že tady jsou barbaři. No. Ach jo. Jo, jaký máš teď nárůst víry za tah? Žádnej, jo, jedna. Jedna, aha, já 9,4. No tak ty jsi Rusák. Ty máš víru z každého kousku sněhu. To je pravda, máme prostě sníh prozářený božím absolutně. Jo. Ano, ano. Ach jo. Ne, nechte toho práčka. Hajzlové, no, dobrý. Ah, fuj. Tak jo, pot, to je hezký, to je mi na nic. Jo. A konečně už můžu obchodovat. Můžu to tady nějak vylepšit. Tohle si tu asi nechám. Noise. Já si asi dám disciplínu. Už jsi zakládal náboženství? Ještě ne. Jo, ještě. Tak jenom důležitá věc, potřebuješ na to mít to svatý místo, bez něj ho nemůžeš založit, jo? Bez něj ani nedostáváš body do proroků. Jo, počkej, takhle, aha, tak jo, to už se... Jinak. Jo, v minulosti jsem zakládal, to vím. Já jo, dobrý, se... tak jo, já jenom abys potom nebyl překvapený. Ne, dobrý, to... Jistý. Se naučím okay. Psát. No momento, se naučím psát. Ano, to je taky můj životní problém. Když jsem byl malé grguře, tak se mi smáli, že neumím psát. Nenaučil jsem se to do dneška, ale už se nesmějou. Tak do čeho půjdu? Do mysticismu? A že to po mně... Jo, mysticismus. Panteon no. Už jsem založil vlastně. Abych to shrnul, Kleopatra by chtěla, abych šel do ní. Ale mně se nechce. Ne. Nerozumíme si s ní. Je taková krize v našem vztahu. Vy nějaký máte? Ona si myslí, že jo. No, tak to je problém pak. A líbí se mi, že u Valety je hezký mořský drak. A je u toho i johanický kříž, teď už mi to nemůžeš vůbec popřít. Ne. Ach jo. Ne, ne. Jako, je... vadí mi, že tam je Valeta, vadí mi, že jsi měl pravdu. Jo, tak. Jo, super. Já nevím, kde udělám další město, já tady mám dost variant. Jú. Já bych potřeboval tu věc v politice, co ti dává bonus na settlery, což je Early Empires, na což potřebuju mít 6 obyvatel, což nebudu mít nikdy, tak nic. Kolik jich mám já vlastně? Já mám 3. Takže bych vykácel tenhle prales potom, ale na to potřebuju iron working, na to nemám, takže nic. A já jsem našel zdroj těch barbarů, tak na ně pak vyrazím. Okolo mě tady pobíhají barbarský skauti. A já už dorazil do severní tundry v Baltice a jsem pobaven. Víš, co jsem v té severní tundře našel? Ne. Hedvábí. Ale to jsem taky někde. Hele, já jsem našel v Arktidě, v tundře, no. Slony. Ne. Ale řekl jsem si, tak to budou mamuti.
Jedině. Jak nemám moc vysvětlení. Nějaké vysvětlení to mít musí. No, mamuti. Ano. To je asi tak to jediný. Jo. Já nevím, já mám tady tak tři, kde zvažuju, čtyři místa, kde zvažuju další město. Expandovat na sever, protože tu tundru bych řekl, že mi nikdo nesebere. No, když to vezmu z hlediska přístavu, tak tady mám jednu možnost. Wow, tady jsou barviva, to jsem ne... Tak tohle hodně nahrává expanzi na jich. Ani jsem o tom tak jako nepřemýšlel. Na sever to bude strategický, že to bude podél Bečvy. A tady je barbarský tábor. Zabít i scoutem. Jeden zdroj barviv tady mám taky. Ale... Wow. A oni na mě útočili. Pomoc. Tady jsou i rybodonti, to se mi líbí. Zaútočím na ně. Jako... To máte za to. Na barbary. No, já už myslel, že někdo surprised vyhlásil válku. Ne, to snad ne. Napoleon tu není, tak to... Ale... co tenhle? Tak se ještě posunu sem. Zjistím, jak to tu vypadá dál. No jo. Jsem tady v té tundře úplně sám, to si pak můžu osídlit. A našel jsem moře. Ale takový zmrzlý moře. To mi je na nic vesměs. No, zmrzlý moře bejvá na nic. Aha, koukám, že ke mně posílali delegace a já jsem je nějak ignoroval. No, tak si to vyřídím. Tam moře. Já to mám dole. Jo, takhle. No jasně, jako dole, nad, myslím nahoře nad tahem. Jo, je, tohle se mi líbí. My trade delegation should be arriving soon with fufu. Co je fufu? Nevím, ale je to z Konga, takže asi nějaký ovoce. Je to tuším, ale... Vím, že to je z Konga, ale ještě neřešil, co to je. Hele, fufu je jídlo běžný v západní Africe, ale i v Karibiku. Je to dělaný z kasavy, což nevím, co je. Taky ne. A rostlinný mouky. Kasava je nějaká rostlina. Aha, to je maniok, jasně. Maniok, aha. A další druhu mouky. Aha. No. Takže prostě pokrm, jo, z Afriky. Takový divnej, ale pěkný. Rání se tomu nebude. Ty je ten maniok. No to jo. Sežral jsem figurky. Ano, to je životní problém většiny zápasníků sumo. Už je to tak. A proto nemůžou hrát šachy. Chudáci. Ach jo. No, dobře. Ještě se čeká na někoho. No, asi na AIčka. Nejspíš. Doufám, že se mi to nebude lagovat. Doufejme. Tak jo, dobrý. Let's move. Dobrý, tady si asi koupím slony. Nekoupím si slony, jsou drahý, sakra. Teď ale se... potřeboval luxusní surovinu. A zastavil se mi obraz. Doufám, že to bude v pohodě. Nebyl bych nebo... jistý. A ty si ještě něco vybíráš? Já ještě hraju. Jo, tak to jo, tak to se čeká asi na jak tebe. Jak vybírám, normálně hraju. Tak to jo. Tak jo. Přemýšlím, zase dám k obědu dneska. Dej si česnek. Mám tu česnekovou klobásu. To zní dobře. A jo, to si asi dám, to bude dobrý. To bude naprosto nejlepší. Lbě. Jo. Tak bych se podíval na nějaký film s Budem Spencerem po dlouhý době. To nezní špatně. Bud Spencer je super člověk. No, myslím si, že až budu mít pořádně nějakou tady vylevelovanou jednotku, tak vím, jak ji pojmenuju. O. Asi tyhle válečníky. Ty jsou tak naskvalený, že by to i šlo. Já mám teď scouta na druhý úrovni, ale ještě mi nejde přejmenovat, nebo nevím kde. Na druhý úrovni by to právě už mělo jít.
Nevím, kde se to dělá. No jakoby nahoře, jak máš třeba povýšení, tak by tam měla být taková ikonka s brkem. Nemám. Juni. Tak asi ještě to nejde. Asi ne. Myslel jsem si, že to je na druhý, ale tak jsem se splet. Tak asi až na třetí, nevadí. Já za to chci achievement totiž. Počkej, za to je achievement. Je. To si ani nevšim. Že já obecně moc na achievementy nekoukám, to bude ono. Mě to občas baví. A jo, tak a ne. To já se nedivím. Ten kraken mizí postupně. To je vždycky nejsmutnější. S bohem krakene, ale potřebuju vesničku. Kraken. Da. Bych si měl postavit nějaký to svatý místo. No to určitě. Akorát, co to může být? Jakýkoliv div, kromě ne, Stonehenge? Ne, holy site, nebo prostě holy site. Jo, takhle. Hlavně bez něj vůbec nemůžeš toho proroka ani dostat. Aha. Víra ti nedá proroka. Aha. Já, když jsem hrál za Anglii, tak jsem holy site neměl, ale měl jsem Stonehenge. Stonehenge jakoby může být, Stonehenge je div, který ti vlastně slouží místo holy site na tohle. Jo, aha, tak to jo. Jo, vynalazl jsem keramiku. A, tak to jo. Je mi to tak dost se, a nic. Tak proto se mi to zaskouslo. To bude ono. Takže, co tu mám dál, jo. Spoustu ryb, to je dobrý, to je pozitivní. Já tu mám jen krakena. A vesničku. S krakenama je to taky těžký. Jo, já jsem si koupil toho slona vlastně. Tak, už jsem si ho koupil. Vesnička bude až v dalším tahu. Ehehe. Já jsem rád, že mě už Kleopatra dál neobtěžuje. Poslední tahy, to se mi líbí, to mě uklidnilo trošku. Já tady s tím barbarským práčetem se docela mlátím. Jo, to je nepříjemný, no. Ale dokud to není barbarský jízdní lučišník, tak je to dobrý. Jo, to souhlasím. Jo, za chvilku budu mít osadníčka. Tohle ještě v dalším tahu. No, já se snažím postavit nejdřív holy site, než budu mít osadníčka. Já do holy site půjdu potom, jestli mi to půjde, ale mělo by. Oh no. A pak budu mít vyzkoumanou mystiku taky. Jo, to už mám skoro. Kolik tahů? Dva. Já taky. Sakra. No je to jedno stejně, že máme další státní zřízení. No, tak. Tak si tam ten bot na proroka stejně nemůžem hodit. No. Ale bylo by to vtipný. V skutku ano. Sloní. Jak je v Petrohradě ten monument, hned vypadá veselejc. Jo, v Kyotu je taky už. Nevypadá veselejc. No, my tu máme takovou veselější krajinu, sice je to všude sníh. Nemá monument. Což mě dost u ní překvapuje teda. Ta jako jediná by ho měla mít. Já si myslím, že by mě třeba potom tolik neobtěžovala. Monument umělák. Když by jí to stačilo. Jo, takže settler, 8 tahů, wow, no tak jo. To trvá dlouho, možná. Jo. No nedá se nic dělat, to další město potřebuju. Jen je nevýhoda, asi ta hra ještě není moc optimalizovaná, že když se čeká na ten tah, tak mám zásek. Jo, já ne. Zajímavý. Při těch delších tazích. Tak nějaký důvod to asi má, no. Výborně, tak osadníček tu je. A pouhlasit. Abych tak řekl. No. Přemýšlím, a jo, zaútočím na něj a buď to přežiju, nebo nepřežiju. A, přežil jsem. Jo, jdi do toho. Jo, dokázal jsem to. A zkušeností moc není teda. Tak, co budu zkoumat teď?
mám zkoumat ježdění na koni, nebo astrologii. Já bych vyzkoumal, no bez, jo, ty seš vlastně rusák, jo, ty asi můžeš stavět tu ten svůj holy site hnedka, že jo? Jo, to bych mohl. Nevidím, že by mi tu šel postavit. Takže potřebuješ astrologii jako všichni. Jo. Tak to ještě budu zkoumat, tak to mezi tím můžu postavit třeba třeba sýpku nebo obchodníka. No, oboje je dobrá volba. Když já jdu nejdřív do sýpky a budu případně šetřit peníze. A dostali jsme se ke konci dalšího dílu, takže by se hodilo zase udělat pauzu pro chvíli. Jo, takže prozatím s Bohem. Nazdár.